Jak telefonem fotit líp? Samozřejmě nejdůležitější je světlo. Takže ve chvíli, kdy člověk na tou fotkou přemýšlí a chce udělat fakt nějakou hezkou fotku a nejenom takovou tu fotku do rodinného alba, prostě nějaký momentky, tak je dobrý si samozřejmě počkat na buď západ, anebo si ráno přistat na východ, kdy máš prostě dobrý světlo, to prostě dělá fotku. Pak přesně, jak už jsme dneska asi zmínili, trošku si promyslet, jak ta fotka má vypadat a přemýšlet nad nějakou kompozicí. Ještě předtím, než ji cvakneš. Ještě než to cvakneš, tak si jako to tak nějak říct, jak by to bylo hezký. A když už to potom cvakáš, tak u těch telefonů si myslím, že úplně nejdůležitější je mít tu kompozici čistou. To znamená, aby tam nebylo zbytečně moc různých elementů, který by tam mohly překážet. A ať už to prostě, když budeš fotit, já teď vidím před sebou nějaký třeba kostelíček na louce nebo něco takového, tak aby ti tam nelezly zbytečně třeba větve do oblohy, aby ta obloha byla opravdu čistá. Neměl jsi tam prostě nějaký jakoby artefakty nebo prostě nějaký věci, které tě budou rozptylovat v té kompozici a v tu chvíli vlastně i ten divák ani nepozná, jestli to bylo focení telefonem nebo třeba nějakým foťákem.